Podtrženo, sečteno a mistr Petr Holec, dobrý den. Díky, dobrý den, mistře. Dva mistři. Slavný youtuber, já vás sleduju ve středu večer, vždycky to je taková zábava. Je to mega věc. Fakt, že? Hmm. A baví vás to, ne? Jasně, je to zábava. No. Interaktivní zábava. A těch fanoušků, co to máte? Roste to. No ne, ale že vás jako všichni chtějí od vás všechno vědět. To nemůže každý. Taky jsem to napsal do TASA, jako by nic. A nic? Nic. Poslal jste peníze? To jsem neposlal. To musíte. Po výplatě. Jo? Pošlu. No, takže jdeme na to, jo. Tak zajímavý věci dneska. Příště můj rovnou vypálit pěstí za 4 zápasy. Kůdela se dočkal zastání až z Hradu. Považte, pane Holče, až z Hradu. Prostě ale fotbalista. To je pana Kůdela, on asi fotbalista, ne? Jo, tak podle fotky bych řekl. Podle ale je to neuvěřitelný, jaká se z toho stala, když se to stal fenoménem. Šláger je to. Šláger. Ale ten dopis toho hradního kancléře Mináře, ten je úžasný, to si přeštěte. To je jak sovětský politbyro, kdyby psalo. Jak to? Je ta forma, ne, je jako náš prezident o tom ví, sleduje to, máme podporu lidí. A druhá věc je, mě fascinuje, všichni politici se předhánějí teď na sociálních sítích, kdo je větší fotbalista. Představte si, znáte, říká vám něco jméno, Miki Ferjenčík? Miki Ferjenčík? Miki Ferjenčík. Takový velký ekonom. Je pan blízko, Mikuláš. Pan Mikuláš. Je blízko Nobelovce za ekonomii. Ten je taky velký fotbalista, píše na Twitter, hoši, děkujem. A je to? Ale ta kauza je neuvěřitelná. Tak já taky něco napíšu. Ne? Napište. Ale už bude tak jako tisícej. Jo. Ale zkuste něco. Oni se tam posekali nějak a řekl některý z nich jiný může o pice, nebo co jsem četl. Jo, ale ten, co řekl někomu jinému tohle, tak dostal stopku, já nevím, no příšerný trest. A ten, co málem zabil brankáře našeho, tak ten dostal tak třetinový trest. Takže a to jenom ukazuje, že se svět zbláznil. A já vám řeknu, pane Holči, čím to je. Čím? Konečně, no protože toto je sport na nic. Ten je to genderově nevyvážený. Totálně. Totálně. Má být půlka týmu muži, půlka týmu ženy a v brance má být travestita vždycky. Aby to všechno, chápete, bylo, ale toto, když pustíte do arény. Skvělej nápad, já myslím, pošlete to na UEFA. Na co? To je taková jejich organizace zastřešující. A jak jste to říkal? UEFA. UEFA? UEFA. Já mi to zní blbě trošku, ale já myslím, že to je takový jejich sukl, jo. Tenhle ten genderový jejich sukl, že tenhle ten váš genderový nápad jim udělal ohromnou radost. Ne, tam vyloženě chybí kvóty na ženy v tom fotbalu. Chybí tam potom ten ženský prvek a pak se toto děje. Já bych začal brankářkama. Já myslím, že to je nejlepší, že by pálili na ženských bráně. Ne. Ne. V brance musí být randák. Jo. Ale je to skvělý nápad. Ale víte, co se mi líbí, jak se ty politici zblázní kolem toho? Tak když se to stalo, tak europoslanec a místopředseda ODS, Alexander Vondra, napsal, že se Západ totálně zbláznil. No jo, ale asi půl dne předtím Petr Fiala udělal velkou tiskovku, šéf ODS a tý slavný volební koalice Spolu, a řekl, musím vás ukotvit víc na Západ. Tak já si říkám, jestli se Západ zbláznil totálně, tak kam nás to chce ukotvovat? Jestli se máme zbláznit taky? Počkejte. Jsem zmatený ty. Fiala nás chce ukotvovat na Západ? Ano. Teď nás může ukotvit maximálně do Brna. Což je na východ, že jo? Což je na východ. Mě to taky, mate na spoustu způsobů. Nevím, co si teď o to myslet. Ale všímám si trošku, že jako ubral pan Fiala. Děl jsem ho mlátit pěsničkou teď. Jo, rozjel se, tak to už muselo být hodně. No a tak co stojí z Kůdela? To je náš fotbalista Kůdela, jo? To je náš fotbalista. Ale moc česky to nezní, no Kůdela. Fotbal je mezinárodní hra. Mezinárodní. Tady ten je vyložený mezinárodní. Tady ten jejich Kůdela. No a podívejte se, on ho jako drží za srdce, jakože. Takhle. No. Takže asi ho vzal za srdce tím, co mu řekl, chcete říct. Z tohoto mraku pršet, no už prší vlastně, když má už zákaz. Už prší, ale ukázali fakt, že se zbláznili, je to celý je to pokrytectví falešných gest.
Jo. Včetně toho poklekávání. Dneska jste tady nepoklek, než jsme já jsem právě to dneska chtěl navrhnout na konci, jestli bychom nemohli pokleknout. Tak až na konci. A omluvit se všem, který jsme tady kdy ponížili. Tak to jo. Jestli by vám to nevadilo. Teda. Ne, budu rád, budu moc rád. Já mám jediný problém, že potom už se nikdy nezvednu. To vás odnesu. Nebo. Takže jdeme dál, jo. Ale podívejte se, ten je rozstřílený a neumíte odezírat, co křičí. Neumím. Tam jde nasadit kdeco do toho, že? A jsou dobří jako kluci, no Kudela, takže nemůže hrát. No. Ale máme teď z toho zábavu velkou. Jo. Já se snad začnu dívat na fotbal. Hele, začně to hrát klidně. Podle mě jste krůček od toho být dobrým fotbalistou. Ale víte, že máte pravdu, protože zase oni vyloženě tady nějakým způsobem, nechci použít ostrý výraz, ale měli by všichni dostat šanci. Přece. No a nejenom sportovci, svalovci. My, tlustoši, taky chceme hrát. Jo, je to tak? Víte, jak se tomu říká odborně? Je to nefér, je to politicky nekorektní. No je to skoro diskriminace. Jo, je to rasismus, v podstatě se dá říct. Je to v podstatě rasismus. No. A to já bych byl libero. Jo. Víte, co je libero? No vím. No tak já jsem libero. Dobře. Na fotbale. Sepište to hele, jako Vratislav Minář na papír, nějaký hezký dopis a pošlete to UEFě. Já to pošlu do Topky. Nebo do Topky. No. Prosaděj tam. To je to samý. To je to samý. Prosím vás, koalice Spolu. Je to rozesmálo už teď, ještě než jste to řekl. Oni jsou spolu. Oni jsou spolu, koalice Spolu vyzvala Babiše k žádosti o důvěru. Premiér to odmítnul. Já přemýšlím od té doby, co čekali. Co myslíte, že čekali, že premiér dělá? No, Petr Fiala je profesor politologie, co myslíte, že čekal? Pan Kalousek včera říkal na Barandově, že slušná vláda, a on o tom ví, že slušná vláda by požádala, ale protože Babišova vláda je neslušná, Ne. Já si tady vzpomněl, jeho slušnou vládu přišla položit urna, ne? Kalouskovu. Poslední slušnou vládu, tak byl bych opatrný, bejt jim. Ale Babišák je smutný. Podívejte se na ty očka. Trápí se. Ale já si říkám, oni mají v čele opravdu profesora politologie. A i ty Piráti jsou chytřejší než on. ODSka ta se vrací k 7%, město smutno. A obávám se, že už není čas na to koupit profesorovi tu jednosměrnou jízdenku do Brna zpátky a zkusit to zachránit. No, něco se šeptá. Že bude jízdenka? Nebo? My nesmíme ani naznačovat. Ne, vůbec. No, ale něco, prý se chystá. To jste se naučil v té radě, že jo, český to je, ani naznačit, dobře. No prosím no, se, to... mě to ještě zní tak divně, ta koalice Spolu vyzvala. Co to je koalice Spolu? Je to směšný. Oni, bohužel, ale ODSka se manévrovala do nejhorší situace tam. Jak to? Dej ty dvě partaje, Topka a Lidovci, mají samozřejmě blíž k Pirátům se Stanem. Oni je vytáhnou do sněmovny, protože ty by možná vypadly, když ne v obě, tak jedna z těch stran. A oni pak udělají koalici klidně Spolu a ODSka zůstane v opozici s ANEM. To bude výsledek. To bude paráda. Protože Bartoš, šéf Pirátů, říkal, že bude jednat i s ČSSD, pokud se dostane do sněmovny. A já si myslím, že ČSSD má hodně blízko k ODS, že by to byla perfektní vláda. Mm-hmm. No jo, já jsem na to strašně zvědavý. Tak jedeme dál. Sputnik tu měl být už dávno. SPD má nejblíže k hnutí ANO, pane Holče, slyšíte dobře, pokud bude pro referendum o EU, tedy myšleno o setrvání v EU, jo. Nechceme chlebíčkovou radu ČT, ani vyšší poplatky. No to je palba na vás, vy si tam pouštíte žilou chlebíčkama, jo? No, ale právě že chlebíčková rada byla ta před náma. A teď už nejsou ani chlebíčky. Teď už není nic. Teď už je online. A jednou měsíčně prej jenom makáte, jo? Teď makáme jednou měsíčně. Bez chlebíčku, jednou měsíčně bez online. Bez chlebíčku, boss, prostě jednou měsíčně. A tohle je česká televize, jo? A ty rady, co byly před náma, tak těm říkají chlebíčkový. Že si chodili strejci na chlebíček. Já tomu rozumím. Oni nedělali nic. Odmávali. Nedělali nic, no. Jenom na ty chlebíčky. Jednou týdně chodili na chlebíček? Kolikrát se chodilo? No chodilo se, myslím, jednou měsíčně, no.
A byli čerství aspoň. Byli čerství, jo. A ten váš dostal, si nosil krabičku na to ještě vždycky, aby si dovezl nějaký. A kdo to nosil? Nora Friedrichová nebo ne, s Markem Wollnerem? To je na to catering. A vlastně. Já. Rozpočet. Já celý život dělám pro soukromý firmy, tak mám hloupý vlastně otázky. A víte, že oni fakt nic nedělali. To se teď ukazuje. Prostě tam seděli, odmávali a ještě některým z nich není hamba teď o tom vypisovat kraviny. To je jenom, to vyříďte doma. Tak, ale prosím vás, pan Fiala tady byl takový smířlivý, vám řeknu. Fakt? Hmm. Oni to mají jako hodnej Polda, zlej Polda, on asi je hodnej jo. Polda. Já on by si totiž skoro tady padnul jako s tím Babišákem do náruč. Že už chystá trošku koalici, jo? Mám ten pocit. Já si, víte, 8 let to Tomiovi Okamurovi vychází dobře jako biznis opoziční. Žádná zodpovědnost, můžete si říkat, co chcete. Desítky milionů chodí za ten volební zisk. Ale nic netrvá věčně. Já nevím, jestli mu to vydrží ještě to třetí funkční období v opozici. Takhle z toho skvěle žít. Takže možná to chápu. Myslíte, jo? Jo, ale s tím Sputnikem... Už tady měl dávno. Mít už dávno, já nevím, ale to, co se stalo kolem Sputníku tady, to je ještě horší, než, nebo to je podobné jako s tím fotbalem. Kde jsme se zbláznili teď. No jo, no on... K tomu ještě dojdeme, vydržte. Tak, Ehrenberger, nezlobte, jinak budou respirátory i v létě. On si nás asi s někým spletl. když nás stresta jenom respirátorem za zlobení, tak to ještě dobrý. Já jsem se lek, že tam bude něco, že přijde něco horšího. Ale říct to takhle, jo, tak asi jo, tak je potřeba lidem říct ne. Na chudobný lid musí být příznost, to se říká. Jasně. On se pak omluvil. Omluvil, jo. Lek se sám sebe. Ale tady, vidíte, tady už je strestaný i sám. Není sice ještě léto. No zajímavý je, že někdo měl odvahu do toho jít. To je nejhorší funkce, bych řekl, v téhle zemi v současnosti. No a tak to on je nějaký jako masochista nebo co? Tak je to, nebo byl ředitel jedný z největších nemocnic v Česku. Tak, a jak mu bylo? Bylo mu dobře. A teď bude čekat, kdy ho Babišák odvolá? Jasně. Ne, a tak proto jsem vlastně měl respekt i k Blatnému, k jeho předchůdci. Ten to vzal sice nešéfoval té nemocnici v Brně, byl náměstek, ale je to... No, on byl takový vědec tam prý. Jasně, ale hele, spíš můžete získat jenom negativní věci z toho. Ale myslím, že on to vzal možná v dobrý moment, na rozdíl od Blatného. Já doufám, že už jsme ve finále té pandemie. A když to zvládnou, tak on může vést kandidátku klidně někde, ano. Nebyl bych překvapený. Tady soudruh, jo? A co myslíte, zatím ty první kroky jako je dobrý, nebo mediálně, ví to tak mediálně, že máte pojatý, tak co? Víte, on působí pozitivně. Primárně na rozdíl od Jana Blatného. Jan Blatný byl za prvý, začal velmi špatně tím, že lhal kolem toho podpisu té petice proti Babišovi. Čím z Babiše samozřejmě dělal demokrata, že si teda vezme do vlády k sobě někoho, kdo podepisuje petice proti němu. Ale to nikdy není dobrý začátek. Vlastně média novináři mu přestali věřit úplně. A už se to s ním táhlo celou dobu. A tenhle mi přijde, že Babiš samozřejmě potřebuje nějakou tvář pozitivnější toho. A on je takový, jako bych řekl, nadanější komunikátor zatím. Mně to přišlo strašně vtipný, jak jste říkal, že novináři někomu přestali věřit. A my už jsme přestali novinářům věřit před 10 lety. No jasně, ale... No je to celkem jedno. Ale jim udělalo hroznou radost, on jim hrozně nabil, když ho na tom nachytali, že jo. 2 dny nebo kolik ho na tom točili, než on řekl, jo, byl jsem to já, Jan Blatný se jmenuju, tak byl to můj podpis opravdu, no. Nechali, aby si zjišťovali adresu a rodný číslo, nebo já nevím všechno, co tam bylo u toho, nebo číslo občanky. Takže to byl, řekl bych, mý důstojný začátek. Koho vám připomíná? Ale nevím. To je zatím nikoho ještě. Vám? Já, když se dělám na tu fotku a zejména bez toho respirátoru, tak je to takový typický třeba německý nějaký ministr něčeho. On je takový... To je asi pravda. Hmm. Nevím, jak se řekne respirátor? Rakušák bych řekl... Středoevropský prostor. Starosta Vídně, no něco takového. Jako, no. To by se mu hodilo, myslím, že jakový člověk, který má rád dobrý život. A že z něj zatím spíš primárně člověk cítí jako pozitivní signály, než to, že by šířil ty negativní. Ale jak jste zmínil ten respirátor, to
Rok už vlastně člověk není skoro schopný poznat své známí, protože nás ty respirátory a tak deformují, že... Je to nebezpečný tohleto, dávejte na to pozor. Jako je lepší tak jednou za týden doma třeba manželce na chvilku ten respirátor. My už ho doma nenosíme. Jo, takže tam je to v pohodě. Už jsme to sundali. Tak jedeme. Hamáček poletí do Moskvy kvůli Sputniku, Sputnik, pane Holče. Sputnik. Sputnik. Babiš, nejsem z toho nadšený a není to třeba. Tak co? Tak je to třeba nebo není to třeba? No já, nebo tam má Hamáček tam, nějaký spolužáky možná? Já nevím, já doufám, že tam, že to přežije, že tam neskolabuje, ale že to vydrží. Ale já si vzpomínám na Tomáše Petříčka, jak chtěl nakupovat ty, co to bylo, vakcíny z Emirátů, jak se zjistilo, že jsou, že nemají potřebnou certifikaci a jsou, já nevím, kolikanásobně drahý než, nebo dražší než to, co nakupujeme normálně. Tak jsou ze stejné strany, tak trošku se obávám. Socani nejsou nejlepší obchodníci úplně. To není jejich krev, to je strana práce. No jo. A tak jenom, aby nenakoupil něco jiného. Prosím vás, jenom mi vysvětlete, jak to chodí. On přiletí do Moskvy a kam půjde, za kým. Dobrý den, jsem tady pro ty vakcíny. Že přijde si galitkou někam, zazvoní a řekne, jsem tady proto, tak mi to naplňte. Jsem tady s tím vápnem, pane Berek. No ne, že si... Já jenom doufám, že mu tam nedají ricin nebo něco. Aby nepřivez něco. Já mám o něj vyloženě strach. A jako, dneska šéf sociální demokracie a tam preference letějí nahoru úplně. Už je to na 2,9. Je to na dobrý cestě. No a tak co je účelem hry tady tohoto podniku? Upozornit na sebe a říct mezi řádky, občané, jsem to já. Jsem to já, jsem tady ještě. Jsem tady, jedu vám pro vakcíny. Jo. Protože on pak pojede ještě do Dánska, nevím, jestli to víte. Hele, já jsem tady zbytečný, vy jste to řekl všechno za mě. No ne, to jsem četl dneska na mobilu. Jo. No tak jste to řekl přesně. A co bude v Dánsku? Nevím, tak třeba nebyl v Dánsku ještě, byl jste v Dánsku? Nebyl. Já ne, já bych tam jel klidně. Tak bych jedu pro vakcíny a podíval bych se do Dánska. No a tak on jede skupovat tam nějaký ty vakcíny, které nikdo nechce, ne? Dánové, myslím, který má nechtějí očkovat Dánové. No, tak nám přivezou. Takhle, no. To jsou ty Zeneky. Jsem četl, já nevím, jestli je pravda. A on prý tu AstraZeneca, tu vakcínu Láďa Hruška prý vymyslel. Fakt? No, Tak on má dobrý recepty, že jo? Tak to bude dobrý, tak to bude, jestli to vymyslel Láďa Hruška, tak to bude fungovat. No, tak on to doveze a myslíte si, že když sem prosadí Sputnik, předseda SocDem, doveze z Dánska AstraZeneku, že to může vyhrát volby? Já vám řeknu, o co se bojím. Myslím si, že ne, ale bojím se, že jestli sem přivez ten Sputnik, tak se stane něco špatného šéfce Topky Markéce. Jak to? Ona je na Twitteru non-stop už a Rusko, Sputnik. A jestli fakt sem někdo přiveze Sputnik, stane se jí něco špatného. Už mám vodní strach. Možná by měl přinést radši nějaký léky, kdyby jí trefilo. Tak to bych nechtěl. Já taky ne, ale mám už vodní obavy. Ona je taková jako... Je to snaživá paní. Je to šikovná holka, ale už třetí rok za sebou beru víc než 600 tisíc. No. Petr Fiala, o kterém jsme tady mluvili, pomáhá, aby si nemusela jít hledat nějakou práci, tak aby jí vytah ještě... A já mám někdy pocit, že vy to říkáte ironicky a ve skutečnosti... Ani náhodou. Paní ne. Nemáte rád a já ji mám rád. Já mám rád snaživý lidi, ambiciózní hodně. A zvlášť mám rád, když schopnosti kulhají za těma ambicema. To se mi líbí nejvíc. Mám prostě nejradši. A to už je takový jako vůči ženě, ne? Negendrový. A neměla jít raději na kuchařku? No ne, jdeme dál, to už je to. Kdo chce zhatit volby do Rady ČT? To mi fakt řekněte. Já to nevím. Dětinský omyl senátora Smoljaka. Lidovecké obstrukce. A jasné slovo právníka k fintě neziskovky. To je z parlamentek a docela dobrý jako článek. Jo, mně se líbí dětinský, víte, znáte to slovo, skoro jsem si vybavil v obličeji. Z 10 soudruh Xaver. To jste řekl vy, dětinský? Ne, to jenom umyslíte fotku a doktor Nevíte, Mundy. Nevíte, co mě se na tom nejvíc líbí, že ty lidi, politici, který mluví o politizaci České televize a politizaci Rady České televize, tak teď totálně politizují do volbu těch nových členů. A vlastně jsou to oni, kteří dělají to, za co kritizují ostatní. Ale to už je ironie politiky.
Já jsem tam čet, Jan Bartošek, Lidovec, tam mluvil. Ten do toho, ten teď do toho jde. Má jako už ve tváři, má něco nezdravého, už delší dobu. Ale nejlepší je, že oni se vždycky nechají nachytat na takových maličkostech nebo pitomostech. Jakože někoho obvinují, že ho tam nominoval nebo hájí tam nějaký politický spolek a on je to normálně nějaký občanský sdružení a podobně. Tak to se mi na nich líbí, jak oni jsou hloupí a jak vlastně nevidějí, jak to celý politizují oni. Ještě tak nerafinovaně. Kdyby aspoň byli chytřejší. Mm-hmm. Ale mě na tom děsí, jak to dělají hloupě. Jasný. No a jak myslíte, že toto dopadne? Samozřejmě je to celé přehrané, protože to skoro nikoho zaprvé nezajímá, že? A pak je tady ta skutečnost, že se přeceňuje Česká televize, ale jako mediální téma je to dobrý. No jestli jak je to předvolební téma, nic jiného. A teď ta ochranka do toho. To řekněte, hele, to řekněte paní Lipovský. Žávé výstřely, jedeme. Ať tam chodí bez ochranky. Ne, no to my chceme, aby chodila s ochrankou právě. Jo, to jste vymyslel vy, ne? Nevymyslel, ne. Ale je to konečně takový jako zrušo. Já se úplně necítím tam to nebezpečí, to napětí, ale možná tím, že to neznám, že to tam jde, že tam jde o život. Takže ta ochranka je tam potřeba. Je to tak. Je tam o život, ne? Já jsem na onlineu, ale ještě podotknu, že teda v rozhovoru pro Reflex paní psala, paní Lipovská, že to je tak, že ona se nebála o nic jiného, než o to zasedání na té radě. Já jsem to pochopil. No tak co si o to myslíte? No mi to přišlo nějaký slabý, já myslel, že jí tam děláte něco špatného, jako takhle. Prostě, já se bojí. Ne, ona říkala, že se bojí, že nebude moc, že Petra Dvořáka a jeho podnikatelské kruhy. A že to nebude moc dělit. Ale řeknu vám, přímě tady mezi náma, díval jsem se teď na Dvořáka, jak tam seděl a měl tady takovou jako mírně, takovou jako bublinku. Bobálka, čo, nebo? Tam bude kolt. Kot? Se bojím, jestli on není ozbrojený. Jo takhle, kolt. A kolt, a jestli ona to nepochopila a nebojí se, tak má tu ochranku. Hele, nebylo by na čase vrátit se k těm chlebičkům teda, když se tak poslouchá. Chlebičky jsou zapovězeny. Už není na ně. Už jsou taky bagetky takový jako no. A když si nosíte svojí? Ne, dělají to doma. Střídají se. Jeden týden je dělá Nora Fridrichová, druhý týden u Železnej se dělají, třetí týden u Volnerů, takhle to jede. A vždycky takže je tam donesou. Takže jsou tam nakonec dobrý lidi, jsou tam, najdou se tam. Že? Jsou tam sami. Tak to rád slyším. Jsou tam slyším, sami dobrý lidi, všechno jsou to pověry. A mě na tom fascinuje ještě, prostě podle zákona jsme se tady domluvili, že bude radní volit sněmovna. A mně se líbí, že teď, když sněmovna nechce zvolit radní podle gusta některých poslanců, tak oni to zablokujou a řeknou, že je to nedemokratický. To je paráda. Je to tak? Kam jsme došli? Jsem do té místnosti, se mě zdá. No, tam jednáme, prosím vás. Ale vypadá to tam jako hodně, že je tam drama, nějaký se odehrává. Jo, někdy jo, někdy je to. Velký věci se řeší. Mhm. Je to všechno, Petře. Už? Fakt? Ve středu v 21 hodin, týden co týden, sedíte před kamerou na kanále Xaver Live. Se těším. Já taky se těším. Už víte, o čem budete vyprávět. To nemůžu říct, to nemůžu prozradit. Ale nesmím ani naznačit. Ale já to tuším, trošku. Já to tuším. Fakt? Že to tam bude. Bude to tam. No bude. Bude. Je to bomba. Já vím, ale já mám takovou cukání to tady říct. Ne, neříkejte to. Naschledanou. Naschledanou, díky. Petr Holec a podtrženo sečteno.